radostném očekávání žili hlavně na třech místech. Jednak v Hradci Králové, kde k postupu stačilo vítězství doma nad odvěkým soupeřem z Pardubic. Ale v tom košické utkání zase zdaleka nestačilo na hradecké derby. Pardubický Perník se tady ukázal být hodně tvrdý. Soupeři začali s fauly hned od prvního písknutí a vydrželi s nimi až do konce. Hrál se systémem oko za oko, zub za zub. Ve druhém poločase se hradeckým fanouškům přece jenom ulevilo. Zikán dal vedoucí branku. Hradci Králové to všechno znásobila radost ze zdeptání odvěkého soupeře.